hlídáte, Viktorka? Něco si zařídím, hned přijdu. Tak jo. Je váš. Proč nám musela dát zrovna teďka? Víš co, já mám nápad. Počkej tady, chvilku, my se budeme hrát, jo? Tak já mu mezi tím dám pití, návyky. Já bym byl. Myslíš, že se utopil? Třeba se brali piráti. Musíme ho jít najít. Co když ho vzali loupežníci z lesa? A co když ho třeba ukradli u fajn? Nebo Ježí baba z Perníkové chloupky. No jo. Nebo spadl do krtince. Taky možnost. Mohl se přidat FBI a teď bojuje proti zombíkům. To si nemyslím. Sakra, za chvíli přijde máma. A jejda. Ale kde teda je? Dívej se! Vicky, tady se! Děkuji, že jste mi Vikouška tak krásně pohlídali. Jo,